jsme zpátky, my se moc omlouváme a to oba, že jsme se v minulém díle nerozloučili, no se nám to prostě vyplo, takže sorry. Jo, no, a teď se dá, myslím, i převlíknout, když máme. Ale na to my nemáme čas, my potom nestihneme tu hru, Paťo. Prostě převlíkání by bylo v mezihře. No, a kokos. Helejte, tady to bude strašně rychlý video. My to musíme stihnout během 10 minut. Všechny naše videa mají 10 minut, takže nás to fakt strašně mrzí, ale my nemáme ten delší ten. Ty, oni chodí jak s hnojem. Ty kráso, to nemáme šanci stihnout. No, každý má na celý ten svůj košík 2 minuty, no. Víte co? Minihra. Víte co? My vám ty minihry už nebudeme ukazovat. Vlastně víte, o co v těch minihrách jde, takže je to nějak jedno, ne? Co myslíš, Paťo? No. Jo, tak to budeme mít tak. Všechno najednou. Jo, a my jakoby to natáčíme v jeden den, takhle ty hry, na ty díly, takže jako ono to bude to tam mít všechno najednou, nebudete muset čekat na nový díly, v tom jsme jako tak asi originální, ne? Jestli vezmete třeba Defy, Nitali, The Sims 3 Lover, tak ten natáčí třeba během týdnu jeden, že jo, tak... Nebo Hogi, ten to třeba natáčí po 2 týdnech. A my prostě budeme mít za jeden den, za takových 50 minut, prostě budete mít 7 videí, jo? Tak takhle. Hogi, jestli se díváš, tak like, odběr, ti budu dávat vždycky, víš co. A já tě neznám, takže to samý pro mě. U mě platí pro Defy, jo? Prostě ty lajky se nezapřou. Tak jo, tak jdem na to. Paťa zdobí. Teda já si myslím, že to nestihneme, takže... No to je jedno, prostě... My to potom... Víte co, my vám to střihneme. Víte, o co tady go? Prostě... Víte co, tak my... asi uděláme každý jednoho, potom to střihneme. Jo, tak asi takhle. A ukážeme vám minihru, Co vy na to? Bude to sice jako chvilky, ale furt něco než nic. Lepší něco než nic, jo, jak vidíte. Paťa to zvládl perfektně, teď jsem na řadě já, takže on bude držet mikrák. Takže Hogi, Defy, kdo ještě? Real Brothers, Minecraftáků a takhle. Prostě. Ale nejvíc ty, Hogi, když ty natáčíš ty tvý. Teda, Flegane, když ty natáčíš nedělní blbosti, doporučuji ti tady tu hru. To je blbost jak. No, potom si můžeš zahrát třeba Good Game Mafia, to je taky bylo super. No tak Dominika, že ho to jde dělat, tak my to střihneme a uděláme mini. Jo, víte co, my to teď střihneme, nebo víte co, necháme to, aby se to upeklo, potom to střihneme a budeme dělat až minihru, jo? To bude takové krásné díl. On zývá, když vám něco říká. No, já jsem unavený, natáčím skoro hodinu. No, no tak vidíte, kolik je hodin, že jo? Já nevím, jestli vidíte tu časmínu. Ale myslím, že žádný blázen se na nás nebude koukat v 1 hodinu ráno. Já myslím, že vy to zkouknete hned, jak to tam dáme. Normálně podle toho, jestli to bude na hlavní stránce. Helejte, ale jako já dělám svoje první video a já prostě můj celoživotní sen je mít u něčeho třeba tolik lajků, jako má Defy u těch jejich dílů a prostě to je můj celoživotní sen. A prostě Paťa mi ho tak nějak umožňuje, že mi to prostě všechno jako představil, takhle ten virtuální, ten YouTube svět a to, takže já jsem mu za to strašně vděčná, takže Paťo fakt děkuju. Ono se tak nějak zaseklo. Příště můžem natočit... Počkejte, já na to dám ještě ten kokos, jo, ono to je jako divný. Příště můžem natočit něco jiného než tohle. Počkejte, řekla jsi 7 dílů, to jsme vám slíbili a já myslím, Řekli jsme do 7. dne, potom konec. Jo, potom budeme natáčet zase jinou hru. Ježiši, počkejte, my to teď střihneme a uvidíte až minihru, jo?
My bychom vám oznámili něco trošku smutného, vy vidíte, že tam jsou ještě ty 2 lidi, ale nás ta hra přestala bavit jednoduše a vás by nebavily ty videa, takže já myslím, že to nemá cenu, že jo? No. Takže prostě to ukončíme. Doufám, že se vám to líbilo. Dejte lajky, jo. Odbírejte nám to všechno. Komentáře sneseme hnusný, pěkný, dobrý, tak no prostě děkujeme, že jste to zkoukli. Jestli jste to zkoukli celý, tak prostě napište blbina nebo super. Víte co, necháme to bejt, prostě dejte like nebo nelike a je to, jo? Nebo boot like. To je, no to je jedno. Takže se vám to nelíbí. No tak prostě čau. Příště uvidíme někdy se u u jinýho příští videa. hry.